letiště. Na jednu stranu ho chce jít o města co nejblíž kvůli dostupnosti, na druhou se kvůli ekologii a hluku co nejdál. A to napokládá otázku, jaký je kompromis a jak není zajistíme spojení. Na pražské letiště Václava Havla, řící na Ukrajině Stavruzini, se nyní dostaneme autobusovými linkami 100, 119 a 191. A tak to ještě nějakou dobu zůstane. Respektive ne, změny se odehrají. Linka 119 totiž v roce 2024 vymění autobusy za velkokapacitní trolejbusy a linka 191 a let později taky začne na elektřinu. A snad konečně i zvětšené vozidly. Na letiště se tady dostaneme stejně. Akorát výčet linek bude 56, 59 a 100. Ovšem projekt, se kterým se poslední počítá, je vlaková trať na letiště. Tam vám vidíte, že stanice Praha Ruzině a následně přes zastávku Praha Dlouhá Míle přijet sem na letiště. Odtud se následně nová trať vrátí na starou kojenskou trať v Jenši. A jak to zamíchá s linkovým vedením? To už jsme si vlastně říkali před 4 lety, ne? No ano, ale v novém dokumentu je prakticky úplně jinak. Je až neuvěřitelné, jak se ukázala koncepce za 4 roky úplně změnit. Starý dokument to již započítal s pružností tratí přes letiště, kam bylo pouze jednu linku z Masarykova nádraží, S55. Jenže hlavní dokument počítá s linkou S55 v trase. Hlavní nádraží, Smíchov, Semmering, Hostivice, letiště a Veleslavín. Na letiště se ještě dostane stávající osobák SPS z Masarykova nádraží do Kladna, který letiště bude obsluhovat každých 10 minut až do Kladna pojede každou půl hodinu. A další linková bouře se odehrála v autobusové dopravě. Dříve se ještě nepočítalo s trolejbusy, které jsme již zmínili, a proto měla linka 119 radit 100 z Čína, a to je vše. Zatímco dnes se po otevření železnice počítá pouze se srátní linky 59 mezi Veleslavín a Dlouhou Míli, čímž bude vlastně obsluhovat jen Evropskou ulici v blízkém souběhu s tramvají, která povede také z Veleslavína na Dlouhou Míli. Na tuto relaci samozřejmě budou potřeba velkokapacitní trolejbusy a nabízí se tak otázka, co s nimi. Nový dokument doufá v provoz trolejbusu na dnešních linkách 136, 139 nebo 150, kde by se uživili. Ovšem pokud se nepovede tyto dvě akce koordinovat, můžou velkokapacitní trolejbusy padat odpočet garáži, nebo být přesunuté linku 56. Té se trase nezmění a proti dnešku bude asi vynásobně kapacitnější. Nám tedy nezbývá nic jiného, než sledovat, jak se bude projekt vyvíjet. Neboť železnice i letiště je státní projekt a právě nemůže nic moc dělat. A taky se těším na další vydání dokumentu Rozvoj linek 5 v Praze, který zase kompletně změní linkové vydání u letiště. Protože proč ne?